Přeji hezký den. Vítám vás u Týdne v regionech. Pojďme se podívat, co se přihodilo v uplynulých dnech. Opavská porodnice uspořádala tradiční den otevřených dveří. Nejen budoucí maminky tak měly možnost prohlédnout si všechny prostory, popovídat si s lékaři a asistentkami a zjistit, jaké porodní možnosti nemocnice nabízí. Opavská porodnice se neustále posouvá dopředu. Do praxe zavádí nejnovější trendy a nabízí komplexní péči jak o maminky, tak novorozence. S novinkami a prostředím se zájemci mohli seznámit na dni otevřených dveří. Akce není určená jenom pro těhotné ženy, ale rádi tady přivítáme i studenty škol porodní asistence a chodí tady za náma i starší dámy, chodí tady v podstatě všichni zájemci. Největší novinkou je porodní gauč, který si opavská porodnice pořídila na konci loňského roku. Je obrovský oblíbený už jenom za těch pár měsíců, co ho máme, tak v podstatě dá se říct, že drtivě všechny ostatní alternativy vytlačuje. Novinkou jsou také předporodní kurzy spojené s prohlídkou porodnice a možnost poporodních návštěv žen přímo u nich doma. Je to péče o děťátko, co se týče potom věcí okolo kojení a samozřejmě péče třeba o porodní poranění a rady s tímto spojené. Ano, budu rodit tady, už jsem rozhodnutá. Působí to tady na mě příjemně, personál je moc milý, ochotný a dokážou se vším poradit. Prostředí je tady příjemné a přece jenom to máme na dojezd i nejblíž, takže jsem se rozhodla, že pro mě bude jasná volba Opava. O den otevřených dveří v opavské porodnici byl velký zájem. Porodnické a novorozenecké oddělení se prohlédlo na 500 lidí. Ivona Fajtová, televize Polar, Opava. Odborníci 6 let zkoumali nalezené ostatky Přemyslovců na Klášterním hradisku. Nyní se už ví jména pochovaných a nejen to. Odborníci pod vedením Cicera Moraeze digitálně zrekonstruovali podobu 3 členů knížecí rodiny. Do tváře jim můžete pohlédnout na výstavě v Olomouci. Jak vypadali olomoučtí Přemyslovci, odhaluje výstava s názvem Pochování byli uprostřed chrámu, která je až do 25. srpna k vidění v arcidiecézním muzeu v Olomouci. Pojednává o 6-letém výzkumu nalezených ostatků v kostele svatého Štěpána u Klášterního hradiska. Největším výsledkem celého vlastně toho procesu je to, že se potvrdilo, že nález, který byl učiněn v roce 2017, opravdu obsahuje ostatky olomouckých Přemyslovců, tedy té větve moravských Přemyslovců, která byla nejvýznamnější ve své době. Díky archivním pramenům se odborníkům podařilo zjistit, o koho se vlastně jedná. Postupně se potvrdilo, že zde byl pohřbený Ota I. s manželkou Eufémií a jejich vnuk Ota III. S manželkou Durancí a jejich 2 děti. Mezi ostatky byl identifikovaný například i biskup Jan. Ostatky byly v relativně dobrém stavu, nicméně za prakticky 900 let různých historických peripetií, při kterých byly, pokud víme, jednou přemisťovány a jednou bylo celé to mauzoleum vyrabováno a ostatky byly vyházeny, posléze zase pozbírány. To vše vedlo k tomu, že nakonec všechny ostatky byly uloženy pohromadě ve vzácných schránách z roku 1718. Před 7 lety je našli historik umění Leoš Mlčák společně s tehdejším hradiským farářem Přemyslem Hanákem v zazdívce v kapli svatého Štěpána. Byly zazděny v nerealizovaném schodišti a byly označeny mosaznou pamětní deskou, která pocházela z původního mauzola, které bylo v klášteře v kapli svatého Kříže. Samotné pozůstatky na výstavě však k vidění nejsou. Místo toho budete moct pohlédnout do tváře 3 členům knížecí rodiny. Odborníkům pod vedením brazilského specialisty Cicera Moraese se povedlo vytvořit 3D modely kněžny Eufémie, Durancie a jednoho ze synů Oty III. Byla použita speciální metodika, strukturální nebo strukturální aproximace, vychází z toho, že jednotlivé části obličeje člověka mají nějaké metrické závislosti. A ty byly popsané právě touhletou metodikou. Při studiu mnoha tisíců, statisíců CT skenů lidí po celém světě a také lebek z archeologických výzkumů.
Výsledné zobrazení tváře je k dispozici ve dvou verzích. První vychází z forenzních vědeckých postupů a neobsahuje drobné obličejové detaily, proto je v šedé barvě se zavřenýma očima a bez vlasů. Druhá varianta už ukazuje plně zpracovaný obličej s vlasy, barvou očí a účesem a je z velké části už uměleckým dílem. Aneta Lindovská, Televize Morava. Udržitelný rozvoj je takový druh rozvoje, který se zároveň snaží odstranit nebo zmírnit negativní projevy dosavadního způsobu vývoje lidské společnosti. Minulý i současný vývoj, založený především na ekonomickém růstu, se nezvratně podepisuje na podobě a fungování naší planety. Více už v následující reportáži. V pražském Martinickém paláci na Hradčanském náměstí se konal už čtvrtý ročník konference Sustainable Future. Celá akce měla za úkol propojit lidi, kteří se zajímají o udržitelné podnikání a udržitelný způsob života. Celý cíl je o tom dát všechny dohromady a společně probírat ta klíčová témata, která jsou spojená v dnešní době nejenom s Green Dealem, ale obecně vlastně o to, jak budovat tu udržitelnou budoucnost a jak posouvat svět kupředu a zlepšovat ho. Zúčastnili se jí zástupci z řad tzv. Startupů, inovátorů, soukromých firem i organizací z veřejného sektoru. Konference je rozdělená do pár oblastí. První jsou dvě stage, v rámci kterých probíhají, jedna se jmenuje Evropská stage, druhá je inovační. A v rámci obou stage probíhají panelové diskuze, keynote prezentace. Měli jsme tady dokonce i Michala Nekvasila jako zástupce Evropské komise, Kurta Vanderberga. Celá akce je pod záštitou pana prezidenta Petra Pavla, takže i on vlastně jako dal svoje požehnání. Vlastně jako to, že jsou souzní s cíly této konference. Jednalo se o přednášky i diskuze. Tam my vnímáme, že v této oblasti je pořád na čem pracovat a je důležité, aby vlastně i ten stát viděl, jaké inovativní přístupy k udržitelnosti jsou, kde vlastně i on už by třeba jako ten stát mohl je použít a implementovat do různých oblastí, ať už je to energetika, doprava, cirkulární ekonomika. Bez udržitelnosti by tady nebyl tento svět. A pro nás jako ministerstvo životního prostředí jsou důležité všechny tři pilíře. Zná nejenom environmentální, ale sociální a ekonomický. Na druhou stranu musím doříct si to B, klimatická změna postupuje a nebudeme předávat svým dětem tento svět ve stejném stavu, jako jsme ho přebrali. Budeme ho předávat horším a otázka je si o trochu horším nebo o moc horším. Byli tu i zástupci firem ze Slovenska a dalších zemí, například lidé z firem, které staví a provozují solární a větrné elektrárny. Ty mají nahradit jaderné a uhelné elektrárny. Když jsem se tu střetl s dalšími vizionářskými společnostmi, které by rádi išli do nějakých partnerstiev s nami, či už na straně bank, financovania, alebo rozhovory s ministerstvom. Organizátoři i účastníci této události měli k dispozici hned několik sálů Martinického paláce, ať už k samotným přednáškám, diskuzím, rozhovorům nebo prezentacím jednotlivých společností. Ladislav Jakub, Televize Praha. Obec Dolní Třebonínci již tradičně připravila pro děti rozloučení se školou. To se uskutečnilo v sobotu 15. června na obecním hřišti. Letošní téma Z pohádky do pohádky tak nabídlo netradiční procházku obcí, kde na děti čekala různá stanoviště se zajímavými úkoly. Obec Dolní Třebonín již tradičně připravila pro děti rozloučení se školou. To se uskutečnilo v sobotu 15. června na zdejším hřišti. Letošní téma Z pohádky do pohádky tak nabídlo netradiční procházku obcí, kde na děti čekala různá stanoviště se zajímavými úkoly. Je tady celkem asi 9 stanovišť, kde jsou takové různé figurky z různých pohádek. Tady na mátku tam třeba vodník a mají tady pak stanoviště lasiči, jsou tady i myslivci, u kterých ty děti musí poznávat prostě různý druhy zvířat a tak dále, střílejí ze vzduchovek, takže to bude atraktivní. Máme tady skákací hrad. Ještě před oficiálním zahájením ve 14 hodin se hřiště zaplnilo mnoha dětmi v doprovodu rodičů. Důvodem totiž bylo nejen včasné vyzvednutí soutěžní kartičky s plánem stanovišť, ale i šance využít kreativního malování na obličej. Já jsem čarodějnice Kanimura, teda takhle, a přiletěla jsem z Černého lesa a chodí ke mně děti na návštěvu. Mám jakoby rádo by perníkovou chaloupku, ale perníčky nemám. Mám houby, protože letos roste hodně hub a děti mají za úkol poznávat houby. Jedlé, nejedlé, jak to prostě v lese chodí. No, ty děti čekáme tady. Nejsi náhodou, Mařenka? Nejsi náhodou Jeníček?
Kromě sbírání a sušení hub čekali na děti další úkoly. Poznávali zvířátka, stříleli ze vzduchovky, skákali v pytli nebo měli zaspívat či zarecitovat básničku. Čekalo je i překvapení v podobě zpívajícího vodníka. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu. Kdyby na mě hajní přišel, on by mě vzal sekeru. Za každý splněný úkol dostali děti odměnu. Za splnění všech 9 stanovišť čekala na děti v cíli hlavní výhra v podobě chlazené limonády a opékání buřtů. Na dobrém pivu i klobáse si zase mohli pochutnat rodiče. Jaký stanoviště tě bavilo nejvíce? Tak asi u ty čarodějnice a spíš úplně všichni. Co máš v plánu o prázdninách? Pojedeme do Řecka. Jedu k babičce tady na prázdniny. Tradiční nabídku občerstvení pak zpestřil stánek se sladkými i slanými plackami. Máme tady přichystané obilné placky, které děláme na 12 různých variant, slané, sladké, speciální. Děti mají určitě nejoblíbenější ty sladké, takže už se tady pár dětí pochutnalo na našich plackách, které pečeme na ohni, na plátech, takhle jak vidíte, a vyrábíme je už přes 20 let. Tradiční rozloučení se školou v Dolním Třeboníně bylo zakončeno pěnovou show, kterou si děti náramně užili. V někdejším vojenském prostoru Brdy můžeme navštívit Atomomuzeum, které se v těchto dnech rozrostlo o další expozici. Na místě, kde byly ukrývány jaderné rakety, se dnes návštěvníci mohou seznámit s historií těchto ničivých zbraní, ale také s kladnými stránkami atomové energie. Atomomuzeum Brdy jsou vlastně někdejší přísně střežené bunkry, které byly nejtajnějšími místy v socialistickém Československu. Dnes se sem mohou lidé vypravit a seznámit se nejen s pohnutou historií atomových zbraní, ale také si prohlédnout další expozice. V tom druhém depotu, který je dneska předmětem otevření, tak tam je to spíš o zamyšlení se, spíš o trochu, bych řekl, i filozofování vnitřního, protože tam se uvidí úžasné expozici a výstavu Vach jako symbol spravedlnosti a rovnováhy světa. Bez rovnováhy to nejde. Váhy do muzea zapůjčil nadšený sběratel, který váhy sbírá už 15 let a část jich nabídl právě Atomomuzeu Brdy. Tady je zhruba 200. Je to jedna část malá, protože třeba vybírka by se nevešla. Jsou tady od 15 kg do 2,5 kg. A potom je to ještě jedna realita, taková ta proskojená za mnou nahoře, a to je na mikrogramy dokonce. Kromě váh jsou tu k vidění další zajímavé věci k zamyšlení. Uvidí expozici úžasných obrázků z Brd, co jsme s kolegou Skočovským jezdili 30 let do Brd na kole, takže obrázky krásné, pak je tam vojenská část Brd, pak je tam obrázky z místce ze světa, tak zamyšlení, jak úžasně krásnou zemi máme. A pak je tam samozřejmě velmi důležitá začínající expozice, to je knihovna, kde bez vzdělání a poznání, které knihy přinášejí, nemůžeme udělat lepší budoucí svět. Celé Atomomuzeum dlouhodobě funguje bez dotací a drtivou většinu potřebných financí jsem vložil sám zakladatel. Plzeňský kraj ale připravuje několik projektů, jak velmi zajímavému místu pomoci. Tak já obdivuju, že tady nadace Železné opony a hlavně pan Vítovec, že pracují bez dotací, bez podpor, ale ono to nejde do nekonečna. Já bych byl velice rád, kdyby tady vzniklo parkoviště, kdyby jsme tady měli východisko cyklistických stezek jako kraj, a hrozně držím palce tomu, jak tady vznikají výstavy, například teda výstava energie nebo voda, s kterou jsem tu mohl vidět. Tady mám prostě možnost další výstavy k udržitelnosti. Takže to, co tady vzniká, vzniká nenápadně, ale je to prostě úžasný projekt. Atomomuzeum Brdy je místem, kde vám skutečně naskočí husí kůže a určitě stojí za návštěvu. Můžou se potěšit ještě okolím, 2-hektarovým okolím těchto 2 depotů, který stále zkrášlujeme tak, aby nahoře bylo vidět to, co lidi umí a příroda umí udělat, to, co je hezký a pozitivní, a dole v tom atomovém depotu to, co je to nejodpornější, co si lidstvo na sebe vymyslelo, to jsou jeden zbraně. Otevřeno je tu vždy v sobotu nebo po předchozí domluvě. Z Atomomuzea Brdy František Šimánek a Jonáš Novotný, Televize ZAK.
Opět po roce se do královéhradeckého Aldisu sjeli odpadáři a zástupci samospráv na dvoudenní konferenci Odpady a obce. Během ní došlo také na vyhlašování nejlépe třídících obcí a měst. Autorizovaná obalová společnost Ecocom hodnotí odpadové hospodářství obcí a měst celkem ve třech velikostních kategoriích. Na prvním místě mezi obcemi do 500 obyvatel se umístila Salačova Lhota. Mezi obcemi do 5000 obyvatel zvítězily Opatovice nad Labem. Jsem nesmírně šťastný, protože, jak jsem dneska řekl, v úvodu vlastně po 20 letech jsme získali opětovně křišťálovou popelnici, akorát, že ne na třetím místě, ale na místě prvním. Takže velice si toho vážím a jsem rád za to, že jsme tohle dostali. Třetí kategorii nad 5000 obyvatel vyhrál a zároveň se stal i absolutním vítězem Havlíčkův Brod. Samozřejmě my jsme čekali, že si něco asi odvezeme, ale že budeme takhle na bendě hodně vysoko a že to bude takhle těžký, myšleno ta cena takhle velká, těžká, tak to nikdo z nás nečekal a je to další motivace pro práci. Je to již 20. ročník soutěže, takže ta putovní trofej křišťálová popelnice se skutečně již něco nacestovala. Navštívila v minulosti například Vimperk, Beroun, Litomyšl nebo také Uherské Hradiště. Za rok 2023 vytřídil každý obyvatel naší země prostřednictvím systémů obcí i výkupen v průměru 75,6 kg papíru, skla, plastů, kovů a nápojových kartonů. Patrik Andejsek, televize V1. Hřbitov Karlov ve Velkém Meziříčí čekají významné úpravy, které mají za cíl obnovu a vylepšení tohoto pietního místa. Práce by měly být dokončené do konce roku a přispějí k důstojnému uctění památky všech, kteří zde odpočívají. Hřbitov Karlov ve Velkém Meziříčí projde postupnými úpravami, které mají za cíl obnovu a zlepšení celkového vzhledu a funkčnosti tohoto pietního místa. V rámci těchto prací proběhla hned u vstupu na hřbitov významná změna – vykácení schnoucích tůjí. Za mnou můžete vidět krásnou modernistickou stavbu podle návrhu architekta Pavla Fouska, interiér dělal Milan Blahut, která byla uvedena v roce 1974 do provozu a před ní byla dlouhá léta vysázená a v poslední době vlastně již velmi vzrostla tujová alej. A tu jsme odstranili, protože ty jednotlivé stromy už zkrátka byly úplně na konci životnosti, mnoho z nich bylo suchých, ale neznamená to, že ta alej tady nebude, ona se tady zase obnoví. My ji posouváme na novou výškovou úroveň, takže už nebude oproti tomu, jak tomu bylo dosud, lemovat tu přístupovou cestu, ale bude lemovat a zdůrazňovat cestu vedoucí z obřadní síně směrem do hřbitova. Místo tují zde vysázíme třešně pilovité, které pokvetou, které budou mít listy, budou zase opadavé. To znamená, v průběhu roku ta alej se bude měnit a bude nabízet různé scenérie. Takový ten malý svah, který za mnou je taky patrný, tak bude pomocí operné zítky vyrovnán a díky tomu zde při té přístupové cestě vznikne možnost posezení, což věřím, že zpříjemní tady to místo, kde se vlastně drtivá většina lidí třeba i při vstupu nebo odchodu z toho hřbitova potkává. To je pro tentokrát z týdne v regionech už všechno. Přeji vám krásný den a příjemné sledování dalších pořadů.